Ahoj, krásný den všem. Já vás vítám z Řecka. Ano, dopluli jsme ze Sicílie do Řecka. Už jsme měsíc na cestě, dneska už je 6. června a my jsme Marínu na Sicílii opouštěli, myslím, někde na konci května. A nakonec jsme tam zůstali ještě o měsíc díl, než jsme měli v plánu, protože jsme vůbec nestíhali loď připravit. A pak jsme se hned vydali na cestu. A bylo to ze začátku docela náročný. Neříkám, že teďkon umíme všechno a není nám špatně, ale spoustu věcí jsme se za, já nevím, kolikrát jsme pluli, třeba 7krát už jsme byli na cestě a vždycky jsme se naučili něco nového, pořád se ještě učíme a je to úplně super. Pořád jsme ještě na začátku Řecka a máme spoustu míst před sebou na objevování. No a řekla jsem si, že teďkon už je asi ten správný čas, kdy vás můžu vzít sebou a ukázat vám, jak plachtíme a jak vlastně tady žijeme na té lodi. Jo, a kdybyste si říkali, že mám jiný vlasy, tak asi předevčírem jsem se ostříhala, protože mi v nich bylo strašný vedro, takže mám teďkon takhle krátký vlasy. Dneska to vypadá, že by mohl foukat dobrý vítr, někdy později odpoledne, takže dneska se vydáme na cestu. Ale ještě předtím tady máme strašný bengál, takže to musíme uklidit. Byli jsme nakoupit, takže tady máme ještě nějaký nákup, nějaké věci na uklizení. A ještě tady musím umýt nějaký nádobí a poklidit to. Ale ještě předtím musíme jít s Týmínkem čůrat. Jdeme čůrat, Týmí? Co? Jdeme čůrat? Co? Jdeme ven? Jdeme ven? Jo? Ty my ho už jsme naučili čůrat i kadě tady na lodi, nahoře na palubě. Ale teďkon jsme zrovna na místě, kdy není problém dopádlovat na břeh, takže tam s ním dopádluju a vyvenčím ho. Takhle to vypadá. Je to trošku rozpadný, ale to moc dobrý. Celou dobu jsme plachtili na Genou jenom, protože foukalo relativně hodně, že jsme pluli
třeba 4:30 až 5:30 noc u zlů. A teďkon k večeru se to sklidnilo a už máme i mainsail a plujeme nějakých 3:30 noc teďkon, takže se to uklidnilo a uvidíme, snad bude furt foukat, ale nemusí samozřejmě foukat úplně hodně. Ale takhle, kdyby to bylo celou noc, tak by to bylo úplně super klidný. Ještě jsem vlastně ani neřekla, kam plujeme. Plujeme z Korfu na Lefkas, na ostrov Lefkas. Mělo by nám to zabrat nějakých 16 hodin, takže zítra někdy dopoledne bychom tam měli být. Už jsme asi po 24 hodinách u toho průplavu. Pojďme si říci, u jakého průplavu se vlastně nacházíme. V angličtině je to Lefkas kanál, proto jsem předtím říkala Lefkas, ale v češtině je to Lefkáda. Při plavbě ze severu, čili z Korfu, je to super zkratka, jak se dostat dále pak ke korinskému průplavu a do Athén. Prý až do 8. století před naším letopočtem byla Lefkáda poloostrovem. Ostrov z něj udělali až Korinťané, kteří vytvořili 25 metrů široký průplav. Průplav v dnešní podobě je už vytvořený řeckou vládou, ale prý na původní starověký průplav navazuje. Dnes je řecká pevnina spojená plovoucím mostem, který se každou hodinu otevře a dává možnost proplout lodím. Celý kanál je dlouhý něco přes 6 kilometrů. A za 4 minuty asi otevírají most, kudy můžou loďky proplout. A je jich tady nemálo a oni tady krouží dokola, protože čekají, než to otevře. A my tady teďkon taky kroužíme takhle dokola. Úspěšně se nám podařilo tady se přivázat ke zdi. Naštěstí tady jsou takový černý gumový sekce, takže jsme si nic neudělali s lodí. A teďkon tady budeme asi 2 dny, uvidíme. A potom pojedeme přes ten průplav a budeme pokračovat dál. Byli jsme si pro gyros. Je fakt výborný. Cacikama. Je tam teda víc hranolek než masa, ale je výborný. Přišly nějaký vlny a úplně nám takhle rozbily solární panel, co máme tady na tom zábradlí. Z nějakého důvodu se mi porouchala SD karta a podařilo se mi s pomocí Mirka zachránit jen pár záběrů a náhledové fotky videí. Vydali jsme se na cestu průplavem, zařadili jsme se do fronty a následovali bojky, které značily, v jaké části průplavu se držet, abychom nenajeli na mělčinu. Za těch pár minut, co byl most zvednutý, se vytvořila hodně dlouhá kolona na silnici. Prakticky celou cestu jsme měli krásný výhledy na různě zbarvené skály. Večer jsme dorazili na kotviště, kde jsme poprvé kotvili v kombinaci přivázání se na kameny. Pak jsme ještě zakryli plachty, vykoupali se v moři a chillovali v kokpitu při západu slunce s pivem v ruce.